Starověká mystéria z hlediska psychologie. Aby jsme tu psychologii dneska už dodělali. Brali jsme mýty a teďka ty mystéria, kterými jsme v podstatě dneska začali. Důvod, proč mystéria mají takový účinek, je to, že jsou to rituální dramata. Rituální drama. Rituální drama znamená, že to bylo něco jako interaktivní divadelní hry, do kterých se zapojí i diváci, neboli každý divák je zároveň hercem. Proto je tam ten absolutní psychologický účinek. Sestry, které byly obdarované, tak si to mohou spojit s příběhem obdarování. Jo? Největší účinek z hlediska učení má na člověka to, když ne slyší tady nějaký příběh. Jo? My tady můžeme... sám dělat. Ale když ho sám dělá, přesně tak. Jo? Protože já vám tady můžu stokrát třeba vyprávět příběh Orestea a Elektry a tu těch, ale kdybychom každý z nás si zahráli tu hru a každý z nás byl buď Orestes nebo Elektra, tak to uvidíme víc. A více vžijeme do těch postav. A více vžijeme do těch emocí a do těch vztahů. Což je důležité. Mystéria splňují jeden důležitý psychologický úkol i z jiného hlediska. My jsme o tom mluvili před minulou hodinou při hledání Éneovo manželky. Věčnou touhou lidí, a opět to souvisí s tou rodinou, kterou jsme před chvílí brali, je být spolu se svojí rodinou. Jo? To je přirozený pot, který vládne, který máme tady zděděný v tom prvotním období, že toužíme mít tu rodinu a toužíme s ní být spojeni. Naopak představou protikladnou vůči tomu, že nikdy tu rodinu mít nebudeme. Že nikdy tu rodinu mít nebudeme, nebo to, že je ta rodina rozbořená, nebo že jsme ji ani neměli, jo? Všechny tyhle ty různé varianty. Ztráta milované osoby v rodině je tudíž něčím, co každého člověka děsí. Je to psychologický strach, který nacházíme v mýtech. Mýty jsou odrazem toho. A Freud by také konstatoval, že tím, že si nějaký... Jak se řeší fobie? Víte, jak se většinou vyrovnává člověk s fobiema v psychologii? Že se musí postavit tomu svýmu strachu, že prostě, když se bojí pavouku, tak ho zavřu místnosti s pavoukama třeba. Přesně tak. A jelikož občas to může mít, to je dobrá metoda, ale ne každý vydrží. Jo, protože ty pavouci jsou tam doopravdy. Ale v podstatě někdy stačí jenom konfrontovat člověka s tou představou. Jo, s tou představou, že po něm lezou ta pavouci. Jo, nebo s tou představou, že je na vysoké budově. Nějaká simulace. Aby ten člověk měl pocit bezpečí zároveň. Z tohle hlediska antická mystéria, že co? Že tomu nerozumím. Vysvětlím, aby to bylo pochopitelné. Právě, to je dobře, to zky řekněte mě. To hlašte, hoďte po mně třeba papíra, nerozumím. Vysvětluješ moc složitě, to klidně budete. Tak ta starověká mystéria měla ten účinek, že my prožijeme znovu nějaký strach a tím se s ním vyrovnáme. Co to znamená v praxi? Vezmeme si to dneska na příkladu ztracené ženy. Já to nazvu ztracená Eva. Protože Eva je pro nás takový symbol jako žen všeobecně. Co, Lilith byla první? Co? Lilith byla první. Můžeš napříště prozkoumat mýtus o Lilith z hlediska freudianské sexuologie. Lilith, víme, v některých mýtech je údajně první žena Adamovo, která byla soběstačná, Bůh ji údajně stvořil samostatně a nikoliv ne z Adama. Ona chtěla vždycky s Adamem souložit tím způsobem, že je na něm a ne pod ním. Byla to první feministka dle tradičních židů a proto se nakonec bouřila a odmítla se jako podvolit tomu muži a odešla za satanem, který jako tu ty věci dovolil. Ale to je opravdu jenom takový jako mýtus, velice jako židovský. Naší mytologii, třeba mormonské, teda nemá místo. To klasické, ale zapadá to tam do té psychologické sexuality. Předchozí žena, temná žena. Lilith je takový symbol ženské sexuality a té temné ženské sexuality v každé ženě. Ale jaké jsou tedy prototypy žen z hlediska freudianské psychologie? Tři ženy, které nacházíme v symbolu Hekaté. Pamatujete se na Hekaté? Měli jsme ji v Eleusinských mystériích. Hekaté je ta žena, co má tři obličeje. Tři tváře a představuje tři fáze ženství. Jo, ta vystupuje v Eleuzích. Tak jaké jsou ty tři fáze ženství?
tři role žen. Matka. Matka je ta uprostřed, dcera. A manželka. Přesně tak. Tak já napíšu man, želka a dcera. Výborně, mám radost. To jsou tři takové hlavní role, které můžeme najít. Muži i ženy. Tady muži a tady ženy. Cože? Je dost obdobný. Je to velice obdobný, ale pokud to vezmeme jenom na tu Evu, tak tohle je čistě mužské. Každopádně každý člověk, a zvláště ti muži, kteří jsou fixováni na to druhé pohlaví, mají v sobě zarytý strach, který je vidět v mýtech, že se tahle žena ztratí. A to je jedno, jestli se ztratí ve městě, v nákupním středisku, zemře nebo někdo unese. Ztratí se neboli její poloha je najednou vakantní. No, to je ta její role. V jakém mýtu máme příběh ztracené dcery? S tou Ifigenií třeba. Tam je ta dcera ztracená, ale nikdo ji nehledá doopravdy. Deméter, přesně tak. Deméter a Persefona. Jo? Tam v podstatě Deméter se neví, co se stalo s její dcerou a teďka ji hledá. Celá mystéria okolo Eleuzí jsou o tom, že člověk, ať už matka, většinou matka, jde a hledá svoji dceru. A jedno, jestli to byl otec nebo matka, jo? Prostě rodič hledá svoji dceru. Neboli prožívání toho strachu, že naše dítě zmizí. Že bude uneseno někým. Že bude mít špatného manžela. Což je furt to stejné z hlediska psychologie. Ztracená manželka. Helena, to je velice dobré. Ačkoliv pasovala by tam až na to, že Menelaus ví, kde ji hledat. Ale začátku to tam určitě je. Já ji tam napíšu teda. Helča. Tak. Je to Ifigenie, tady předtím napíšu, jo. Z hlediska, jakoby, ne úplně plný, ale v podstatě máš pravdu, že se tam ztratila. Tady bychom mohli brát, ještě jsme tady zapomněli vztah sestra. No, ztracená sestra, to by byla ta Ifigenie ještě spíš. Ale další ještě, ztracená manželka. Jaký starořecký hrdina, muzický vzor všech možných? Jo, ten Orestes. Ne, jak hrál na Orfeus. Orfeus, přesně tak. Pamatujete si Orfea? Jeho žena zemřela, on šel pro ní do toho podsvětí, pak se obrátila, ona mu zmizela, jo, šahnul po ní a už tam nebyla. Takže Orfeus a Eurydika. Jo. A orfická mystéria opravdu také existují. Jo, my je budeme brát v budoucnu, já jsem se k ním chtěl dávno dostat, ale dělám to průběžně, aby jsme se vždycky tam dokousali. No a ještě jeden příběh. Už jsme ho dneska zmiňovali několikrát, jak jsme ho brali. Eneas, přesně tak. Eneas, který během toho, co najednou v Troje vypuklo povstání, že všude hořely budovy, ty tam bojovali Řekové, zabíjeli všechny, tak najednou se mu ztratila jeho žena. A přichází to dilema. Tady je vidět psychologické trauma. O němž ta mystéria většinou jsou. Tady to vidíme nejvíce, já to vysvětlím na tomto příkladu. My jsme to mohli rozebrat všude, ale nemáme na to čas. Eneas stojí před rozhodnutím. Jeho město a národ hoří. První psychologická vazba. Jo, úplně zkáza. Napravo má svého malého syna, svého starého otce. Jo, tam vidíme tu trojici, dědeček, syn, vnuk. A celý svůj národ. To je víc lidí, ale pro něj jsou jenom jedna osoba. Jo, protože to je prostě národ, o který on se musí starat. A na druhé straně, ačkoliv tady jsou... Ztracená manželka. Ztracená manželka. A teď ten problém. Kolik času věnovat hledání ztracené manželky, kterou nadevše miluje? Nadevše. Veškerý? Ne. No. Nic. Ačkoliv zároveň hrozí, že on tudíž, kdyby hledal příliš dlouho, tak ti Řekové vyvraždí nejenom jeho syna, pokračování rodu, nejenom jeho otce, kterého miluje, který ho vychoval, ale i celý jeho národ. Z morálních zásad by se mělo na tu manželku vykašlat. Přesně tak. A to on také musel udělat. Což vidíme, že způsobilo hrozné trauma, že jo? No, on se musí, on dělá to, co je správné, ale ne to, co je příjemné. A to je něco, co jsem zapomněl zmínit v tom příběhu Eneasovi. Eneas a Héros. Héros v Homérovi
je klasický hrdina. Achilles, jo, a tuhle ty bojovníci, a ty se, ty dělají, co chtějí. Aeneas je odlišný. A je to právě tím, že je to římský mýtus. Aeneas nedělá to, co chce. Aeneas není jako ten hrdinský vzor. Jo, pro Řeky by byl hrdinský vzor ten, co tam jako jde a teď ji hledá, obětuje ji a všichni tam umřou a pozabíjejí se. Takhle by to dopadlo v Řecku. Ale v Římě platí, oni to nazývají v řečtině, v latině teda speciálním jménem, ale v překladu by to znamenalo něco jako zbožnost. Pietas. Jo, to většinou nazývají pietas. A je to to, že římský hrdina Aeneas se vyznačuje tím, že pro něj nejcennější hodnoty jsou jeho vlast, jeho povinnosti vůči národu, vůči rodu a vůči bohům. To pro něj hraje všechno. On nehledí na svoje osobní zájmy, ale na to, co je správné pro tu společnost. Tudíž nikoliv osobní morálka, jako Achilles, on mi zabil bratrance, který byl zároveň mým milencem, tak je všechny rozsekám a je mi jedno, jestli umřu, a je mi jedno, jak skončí válka. Ale naopak taktické přemýšlení. Chladnokrevné, musím zachránit národ a nechat tady svoji ženu. Teď jenom taková vstupka, jestli to domůžu. Mě by zajímalo, jestli se vůbec někdy objevila společnost, která mezi tím hledala kompromis. To je dobrá otázka. Všechny společnosti s tím hledají kompromis. A, nebo ti lidé... Našla. Nehledala, ale našla. Našla. To je otázka. Tak na příště, domácí úkol. Můžete prostě hledat. Mě by zajímalo, jestli něco najdete. Teďka na rychlo si jako nic nevybavím, ale určitě je to možné. Každopádně důležité teda z tohohle hlediska je to, že on a to vidíte na tom příběhu Dido. On miluje Dido. Najednou se ho vakantní, on najednou našel zase tu ženu, kterou miluje. Super náhrada. A už po druhý přichází to, že mu bohové řeknou, hele, máš smůlu, musíš povinnosti dělat. Nemáš čas na žádný radovánky, ani na lásku, ani na štěstí. Aeneas se nebouří proti Bohu. Aeneas se nerozhodne egoisticky, ale on opět následuje vůli Bohu. Což způsobí teda tragický vliv na tu Dido, která naopak by se rozhodla úplně opačně. Ty na tom vůbec nezáleží, ta by klidně vyvraždila celý jeho národ, jenom aby byla s ním. No, tam vidíme ten rozdíl myšlení. No a teda na závěr matku. Víme příběh někoho, kdo hledá matku? To je v podstatě ten kdo si ji potom zvládne. Oedipus, myslíš? No, on paradoxně... On ji nehledal, on se ji snažil hlavně nenajít. Jo, protože vlastně on měl tu věžbu, on věděl, že má věžbu, že si ji vezme a proto on se tomu snažil vyhnout. No, samozřejmě, že tím, že se tomu vyhýbal, naopak o to spíš našel. Přesně tak. Jo, to je zajímavé na těch řeckých mýtech, většinou, když někdo se něčeho bojí, tak to tím způsobí tím, co dělá kvůli tomu strachu. Což je opět psychologické a freudianské. Ale velice významná postava, kterou jsme nebrali, je Dionýzos, který jde hledat svou matku Semele. A okolo toho se točí celé mysterium, které se jmenuje Kadmeia, opět podle té třetí osoby, vidíte, jak to spolu souvisí. A je to hlavní mysterium, které se slavilo v Thébách. Théby, to je to město s Oidipem. A bylo velice dobře, že jsi to zmínil, protože i Kadmeus, i tyto postavy jsou součástí toho thébského rodu a zjistíme, proč a jak jejich rozhodování ovlivnilo právě i Oidipův život a celý tyhle ty hříchy, které tam pak probíhaly. Takže to je matka, Dionýzos. A co ještě, když ten syn dostane mace na krku a živí ho až do 40 do smrti? To je dobrá otázka. Jo, v pohodě, já díkuju moc krát, jak se můžete tak dlouho. Dneska no. Jo, příště přijdu dřív, aby jsme mohli rovnou začít omlouvat. Tak, dneska. Velice dobrá otázka.